Sponzor pořadu GameSale, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Zdravím všechny diváky a zvlášť potom zdravím příjemce kanálu Gamers Plus, tady se vám hlásí Mikey a vítejte u druhého dílu Plague INC, kde budeme hrát za naši malou milou bakterii a naším cílem je zneškodnit všechno lidstvo na Zemi. Posledně se mi to trošičku nepovedlo, protože nám stihli vynalézt protilátku ještě předtím, než jsme my stihli vyhubit úplně všechny lidi na planetě, ale já si myslím, že teďkonc už se nám to snad povede, takže teda jedeme. Startovací lokaci si vybereme, tak já nevím, kam bychom se mohli upíchnout. Někde, kde jako nemají moc dobrou lékařskou péči a zároveň, kde toho mají hodně. Tohle vypadá nadějně, Egypt, tady, v Americe, tam si to všimnou brzo, tady zase, asi půjdu sem, nebo takhle třeba sem, že bych šel na Kindy, já nevím, jak se říká teď těm ostrovům, že jsou něco velkého, nebo do Indie, jednoznačně půjdu do Indie, tam to bude úplně skvělý. Protože v Indii tam se koupou v takový tý špinavý řece jejich tý Ganze a vůbec tam krávy si tam můžou chodit a dělat co chtějí, jo, a já si myslím, že když si ten virus upíchneme na nějaký krávy, nebo aha, oni tady jenom ten, no tak i na ten skot, jako, tak si myslím, že to bude v pohodě. Tak, teď bych dal jako první kašel. Tentokrát se zkusím zaměřit spíš na takovou cestu, jako že prostě už nebudu takovej co nejrychleji bez symptomů, jo, nebo co nejdýl bez symptomů, aby se nás prostě nevšiml, protože oni se nás stejně všimnou, což teda nechápu, jak udělali, ale tak to nevadí. A tak, no, takže teďkon teda budu hrát tou brutálnější cestou. Komáři, když máme to asi in rural. Nevím, co znamená tohleto slovíčko, bude asi nějakých, nevím, vodou si teďkon budeme šířit. Protože, jak říkám, oni tam mají to každoroční mytí v té svý řece. Což nevím, jestli je ta hra až tak do detailu propracovaná, aby zvládla udělat tady. Ale během prvních pár dní máme už něco okolo 500 nebo 600 lidí. To si myslím, že je krásný. A začneme teda kýcháním, protože když na někoho kejcháte, tak to všechno rozšíří tady. A zatím ani jedno z těch 3000 lidí nenapadlo sednout na loď nebo na letadlo a letět někam do hezkých krajin, třeba do Egypta nebo co já vím, někam. Máme dalších 15, což je skvělý, takže dáme si, aby jsme vydrželi. No tak tohle je Bacteria Shelter Protect Against All Climates. Takže pokud to chápu správně, tak kdybych si vyvinul tuhletu bakteriální schránku, tak můžu naprosto kašlat tady na ty dvě věci. Protože tohleto mi zaručí, že přežiju úplně všude. Takže jo, tak do toho půjdu. A zbyl nám jenom jeden a za to s tím už asi nic nevyčarujeme. Ale tak to nevadí. Pojedeme dál, protože co já vím, už jsme v Pákistánu. Co já vím, tak každý jakoby každá ta nemoc, za kterou můžete hrát, ať už je to bakterie, virus, nějaký Neurax Worm nebo cokoliv tady toho, tak každý má prostě jednu svou vlastní speciální abilitu. Tak je docela dost dobře možný, že speciální abilitou té bakterie je, že si vytvoří tu bakteriální schránku a my si pak nemusíme vyvíjet, aby patogen přežil v zimě a v horku. Ale je to jenom moje domněnka. Nemusí to být správný. O pozor, v Indii už máme nějakých 130 milionů a už se to začíná šířit tady dole. A už je to i tady, a tady to je Saudská Arábie, nebo Spojený arabský emiráty, už je to v Jihoafrické republice, v Austrálii už taky dokonce, jsem se ani nevšiml, jsem možná nevědomky na to kliknul. No v Indii to teda postupuje úplně mílovými kroky, protože tam bylo už je zase to každoroční mytí v Ganze. Tak a my si konc tady vyvineme vzduch, vodu a symptomy můžeme tohle kašlání, asi jo, asi si vyvineme to, teda to není kašlání, to je pneumonie,
Vše zavodňování plic. Oh, pozor, a jsme v Americe, dámy a pánové. Nějaký chytrý člověk z Indie, napadlo ho letět přes příč celou zemí, naší matičkou zemí. A už máme 121 mrtvých, což tam nevím, jak se nám povedlo, ale tak uvidíme. Tak zatím nás teda, už jsme infikovali šestinu světové populace a zatím se nás ještě nikdo nevšiml, což je krása. Oh, hele, a už jsme zase tady. A už přitom jsme v takových zemích, kde mají celkem dobrou lékařskou péči, jako třeba v Anglii nebo tady v Americe. Tak v Mexiku, ježmara, už jsme tady. A už se to začíná pomaličku rozjíždět. Ještě tady si. A už jsme i tady, výtečně, skvěle. Promiňte, že říkám, no a už jsme i tady, protože já si vás... Počkám, hele, my už jsme zase smrtící, to už se zase vyvinulo tohleto bez mýho vědomí, no tak to je jedno. Půjdeme sem. Wow, tak to je hustý. Selhání všech orgánů, no tak to jo, tak to si teda budu pamatovat a to si určitě dám, až na konci budu chtít zabít úplně všechny, protože podívejte se, jak vyskočí ta smrtelnost, no to je prostě úplně, úplně úžasný. Hele, a tady je... tak bude jim i odpadávat kůže. Drug resist, na to bych měl taky myslet, to bych neměl podceňovat. Jo, moment, já mám pocit, že 16, dobrý, tak. Ježišmarja, to se tady nějak vyvinulo úplně strašně hodně. Páně, my teda infikujeme svět úplně o 106. A wow, pojďte se, jak to tady. Aliens, jo, to jsem zapomněl říct, že pojmenoval jsem tu naši bakterii mimozemšťané. Jakože mimozemšťané vyhubí všechno město, lidstvo, ach jo. To vidíte, to je tak, když se vrátíte ze školy, jste unavení, nemáte nic a vyvinete si drug resistance. Tak, vyvinout, skvěle a můžeme jít dál. Výborně, už jsme i na Islandu a nejčímhle už stačí jenom na Grónsko a bude to všechno pokrytý. Teda i když ještě moment, že se koukneme, jestli jsme v Karibiku, tam už taky jsme, skvěle, na Filipínách, tam už taky. Tady ty velké ostrovy, to už taky. Tady ale ještě v centrální, jo dobrý, tak vypadá to, že už má, ne, v Maroku ještě nejsme. Už jsem chtěl říct, že celou Afriku máme pokrytou. Tady už toho taky máme a tady je pořád nula. Ale vypadá to, že moje domněnka byla správná, protože tady na Islandu se jim celkem daří. Teda doufám. Oh, tak tohle to zčervenalo úplně strašně rychle. World Cup cancel. Jo, moment, tak ono už se pracuje na tý. Ono už se tady pracuje na vyvíjení tý protilátky, takže to si teda musím všechno vyvinout tady. A pak ještě symptomy nějaký si vyvinu dál. Moment. Kdy bude hotová 2017? To mě prostě zajímá, jak prostě... No tak, to je jedno. Jenom mě prostě zajímá, jak se tohleto... Čím se prostě měří to, kde to začne. O, tak v Japonsku to všechno začalo. Tak všechno to tady smešnem krásně. Tak, i když nemám pocit, že jako když takhle rozbijím ty bobulky, tak že to jako k něčemu vede. Co to Rusko? To Rusko, to se mi přestává líbit. Hele, už mám zase 76, tak trošičku zvýšíme ten přenos, zvýšíme si tady všechny tyhle ty krysy a ptáky a holuby a taky krví a už komárama. No a utratil jsem to všechno tak akorát a teď když si to dáme, tak to bude celkem velký přenos. Symptomy pak ještě... Co má hodně velkou? To má hodně velkou smrtelnost, tohle to má hodně velkou infekčnost, ale taky dost velkou smrtelnost. A dobrý. Tohle to se zatím vyvíjí celkem nadějně. Plumborady, ježišmarja, to zní úplně strašně. Ale je to dobrý, je to v pohodě. Co pak je tady? To je trošičku diarrhea. Oh, tak budeme mít tady ten infekční průjem. No tak panečku, tak to bude něco, to bych jako nechtěl mít prostě infekční průjem, vážně bych nechtěl. Tak skvělé, tady už se nám to celý zamořuje. Zmutoval imunní symptom, tak to byl, wow, tak to je super, to je skvělý. To stojí 29, takže to si taky určitě vyvineme. Akorát se mi,
Vyvinu si ještě tohleto, protože to se mi nezdá, jako že to tady nějak to tam nechce, tady se to nějak nechce rozmnožovat. Ale Rusko, to už taky za chvíli to, to už taky za chvíli, ale už je to na 25%, což taky není zrovna úplně, úplně super skvělý. A myslím si, že už máme, počkej, já se schválně kouknu, už máme, já jsem nechtěl Polsko, já jsem chtěl svět, už máme úplně všechny země, jo, úplně všechny země už jsou nakažený, takže což je, ne, teď jsem to tady málem nestih. Tak máme tady toho 17, takže začneme startovat zase na nějakým tom přenosu, který tenhle ten to jako to tady toho moc nezvedá, ale paranoia, hej, kolik jsem říkal, že to stojí? 30, a máme 17, no tak začneme. Kdy bude vůbec vyvinutá ta látka? 2015, prostě to je úplně strašný, strašný, strašný. Musíme co nejdřív vyhubit Čínu a Japonsko a tyhle ty všechny. Tak šup, zamořte se, ať to můžu, to vypadá hodně nadějně. Tak a ještě tady potřebuju, já si tady teda budu šetřit tady na tyhle, kde to je, na tohle, kolik stojí tohleto? 34, wow, to je, to teda stojí dost jako, to stojí dost. Tak 50% kompletní a tady se to nějak jako, tohle se mi prostě vůbec nelíbí. To je jako na tom, na tom se to vůbec nechce jako nějak rozmnožovat. Ale jako tady je to tady dobrý. Ještě tady, jakmile se to rozmnoží, ta bakterie prostě tady. Sweating symptom. Jo, hele, máme toho 50, tak. A musím si nechat 34 a musím zvýšit nějakou určitě přežití v zimě. To je 21, to mi zbyde 30. Jo, to určitě půjde, no výborně, takže to chtělo to, ty ono už je asi 75% kompletní, to je strašný. Tak šup, zamořte to tady všechno, tady potřebuji to tady celý zamořit, úplně, úplně celý, šup, rychle, rychle, rychle. Tady to musí úplně spadnout, tak skvěle. No a teďkonc už tady nikde nejsou žádný zdraví lidi, ne? Nebo, no moment, já se tady zastavím, kouknu se, jestli ještě tady pořád je někdo zdravý. Kde prostě jsou ještě nějaký lidi zdraví, tady prostě už nikde tady prostě být nemůže. O, destroyed, výtečně, takže já tady postupně jsem to tady celý zničil, ale tak začneme zabíjet. Nedá se nic dělat, začneme zabíjet. Nebo co je ještě tohleto, to je nějaký šok, ale to se mi nelíbí. Schválně zkusím najít ty lidi, bo ty lidi, kde je ještě zdravý ten. Kde jsou ještě zdraví. A přitom je to tam hlásí, jakože, že už nikde nejsou, ale přitom tady někde. Oh, Karibik, co? Ne, tak Karibik taky ne. Kanada, to už je v pohodě. Tohle je všechno v pohodě tady. Hlavně zkontrolovat ty ostrovy. Tady už nikdo není. V Japonsku. V Japonsku taky už nikdo není. V Austrálii, Madagaskar. Jak se sakra dá zjistit, kde ještě zbyl ten ždíbíče, health je nula, no, když už nikdo není zdravej. Tak co to tady to? Co to tady povídá? Takže začneme krásně zabíjet. Tak vyvineme kompletní selhání orgánů a tohle to stojí 30, no, tak vyvineme celkový selhání orgánů. Tak šup. The last healthy person, o, výtečně, takže a teďkon prostě už zabije, teďkon to prostě už musí celý prostě jít a všechno se to prostě úplně zabít. Tak 41, ještě tady zvýšíme trošičku tu smrtelnost takhle tímhletím, tak teď už jsme strašně smrtelný, teď už to prostě musí padnout. Lidstvo teďko padne, protože jsem to řekl a protože jsem právě teďko úplně krásně vyhrál. No, ještě kousíček. Už jenom 24, 15, 20, 7, 6 posledních, 3 poslední 2 miliony. Milion, už míň jak milion, půl milionu, 300 tisíc. Mimozemšťané zničili lidstvo. Mimozemšťané zničili svět navzdory jeho nejlepším jakoby, protiobraným taktikám. Posledních několik lidí ví, že se kouká na konec historie. Nebo že jsou svědky konce historie. 85 tisíc, tak ještě tady něco vyvineme.
Když už jsme v tom, tak vyvineme třeba ještě něco hodně smrtelného. Třeba tohle vypadá, že je smrtelný, tak. A ještě to, utratíme tady úplně už všechny tyhle ty bodíky. Tak, nula. Výborně, takže New Plague and Gen Discovered, takže jsem si, no, takže máme konec nemoci a bakteria victory, takže achievement za to, že jsem vyhrál jako bakterie. A máme tady, že jsme vyvinuli novou nemoc a nový gen, takže můžeme se na to teda hned podívat. Jo, tady to je ještě dobrý, že si takhle vždycky v rychlosti můžete prohlídnout, jak ten váš pokus úspěšně probíhal. Dostali jsme 3 hvězdičky z 5. Nevím teda, jako, kde jsem sklonal, ale kdybych byl to jenom za 365 dní, kdybych vyhubil celý svět, tak bych dostal světový rekord, protože to se ještě nikdy nikomu nepovedlo, za bakterii během jednoho roku vyhubit úplně celý svět. Tak první vidíme, že hned tak ve 3/4 roku už se to začalo prostě šířit dál. No, takže skvělý. Takže dáme exit a ještě se teda podíváme, co jsme si to vyvinuli. Takže příště teda, pokud budete chtít, tak budeme hrát za virus. Ne, pokud budete chtít, tady z toho se stala pravidelná série. Takže mimo jiné, kdybyste to náhodou nevěděli. Tak tady máme virus a když si dáme virus, tak tady si můžeme vložit gen Darwinist, což znamená, že se random prostě ten vir mutuje, to znamená ještě víc mutuje, protože ten virus i sám o sobě, vidíte, rapidly mutating, to znamená, že sám o sobě taky mutuje úplně strašně hodně. No dobře, já už tady nebudu kecat, už stejně už je to video přes půl hodiny, takže vám děkuji, že jste koukali na tento part. Pokud se vám líbil, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, pokud se vám líbil, tady dislike. Opačně, já jsem to řekl úplně opačně. Ježiš Maria. No, zkrátka, nebudu to tady dál protahovat. Všichni víte, co máte dělat. Ahoj.